Milí studenti, v tuto chvíli nadešel čas začít se věnovat znázorňování veličin elektrického pole. Dříve než k elektrickému poli dojdeme, respektive k jakémukoliv jinému poli fyzikálnímu, zkusme se trošku podívat na naše elektrické obvody. Možná jste s nimi trošku zápasili, asi se vám zdály složité, možná jste se potýkali s těmi metodami buď postupného zjednodušování nebo tou metodou smyčkových proudů. Ale všimněme si jedné věci. V elektrických obvodech jsme vždy pracovali s napětím nebo proudem. To vlastně byly veličiny, které jsme tedy měli buď zadané, nebo naopak jsme je měli vyřešit. A uvědomme si, že obě tyto veličiny jsou veličiny skalární. To znamená, ani napětí, ani proud nemají určený směr. Můžeme se samozřejmě bavit o jejich orientaci, ale nemohu se bavit o proudu ve smyslu vektoru. To znamená, nemohu určovat směr proudu v libovolném bodě toho obvodu. To, na co bych mířil, by se týkalo proudové hustoty. Ta už ve své podstatě je veličinou vektorovou, ale proud jako takový je veličina skalární. Další skalární veličinou, jak jsem už říkal, je napětí. Takže znovu zdůrazňuji, byť obě tyto veličiny mají orientaci, to znamená, mohou nabývat kladných nebo záporných hodnot, tak nejde o veličiny vektorové. Tak to byla první velmi zjednodušující věc. Druhá velmi zjednodušující věc je ta, že obě tyto veličiny jsou v tom obvodu jakoby soustředěné. Uvědomte si, že protékající proud jsme soustředili do průřezu vodiče. To znamená, pokud budu mít například vodič, který nemá konstantní průřez, mohl by to být takovýto příklad, tak já vlastně neskoumám rozložení proudové hustoty v takovémto vodiči, to jsem nechal stranou, ale já vím, že vlastně proud, celkový proud tekoucí tím vodičem je bez ohledu na průřez všude stejný a ten proud vlastně soustředím tedy do celého průřezu vodiče. Podobné je to s napětím. Napětí mám definované mezi dvěma uzly toho obvodu, takže opět vlastně neskoumám, jak to napětí je jakoby rozložené uvnitř toho, řekněme, spotřebiče. Toto si, milí studenti, uvědomte a toto jsou velmi zjednodušující věci. Ne vždycky tento přístup můžeme využít. Uvědomte si, že ve fyzice existují takzvaná pole. Máme tedy na mysli pole ve fyzikálním slova smyslu, nikoliv tedy ve smyslu oranice. No, vy už jste se s nějakými poli určitě setkali. Určitě jste se setkali s polem gravitačním a asi víte, že gravitační pole prostě vzniká v okolí nějakého, tedy jakéhokoliv hmotného tělesa. Takže nejčastějším příkladem je třeba Země. Když tady budete mít Zemi, tak v celém okolí té Země i uvnitř té Země ta hmota vytváří gravitační pole. Samozřejmě to gravitační pole pochopitelně vzniká i v mém okolí, protože i já mám nějakou hmotnost. No a protože moje hmotnost je mnohonásobně menší než hmotnost Země, tak to moje gravitační pole, čili gravitační pole mnou vyvolané, je velmi, velmi slabé. Tak, a teď narážíme vlastně na první problém. Veličiny, které budou to fyzikální pole popisovat, už nejsou takhle krásně soustředěné, ale vznikají, jak jsme říkali, jsou tedy definované v celém prostoru. Jestliže zůstanu u gravitačního pole, tady budu mít moji Zemi, tak vlastně v celém prostoru až do nekonečna je nějakým způsobem definovaná například intenzita toho gravitačního pole, nebo chcete-li gravitační zrychlení. Tak to je první poměrně komplikující fakt.
Kdybych tady místo hmoty měl náboj, tak asi tušíte, že v okolí toho náboje bude vznikat zase pole, tentokrát pole elektrické, takže zase bychom tady měli v celém okolí toho náboje, až tedy teoreticky do nekonečna, elektrické pole. No, kdybych tady místo náboje měl proudovodič, to znamená vodič protékaný proudem, tak v jeho okolí bude vznikat pole magnetické. Čili uvědomte si, že proud jako takový je sice soustředěný do nějakého vodiče, ale už teď předesíláme, že v okolí tohoto proudovodiče, to znamená v těchto bodech, ve všech bodech prostoru, tedy až do nekonečna, vzniká právě díky tomuto protékajícímu proudu opět magnetické pole. Takže určitě tušíte první komplikaci. První problém, veličiny pole, všechny veličiny pole nejsou nijak soustředěné a jsou rozložené v celém prostoru. To znamená vlastně teoreticky až do nekonečna. A pak je tady druhý problém, pro nás možná ještě větší. Veličiny, které to pole, fyzikální pole popisují, jsou velmi často veličinami vektorovými. To znamená, že mají směr. Uvědomte si opět na příkladu gravitačního pole, že například gravitační zrychlení, nebo chcete-li intenzita gravitačního pole, možná jste ji značili takto velkým K, je veličina vektorová a je tedy definovaná jako poměr síly, čili tíhové síly působící na hmotu a velikosti této hmoty. Takhle bychom asi definovali intenzitu gravitačního pole. Určitě ji znáte z fyziky a určitě tušíte, že má nějaký směr. Jelikož směr má vlastně ta tíhová síla. Tak, něco podobného bude i u pole elektrického a pole magnetického. To znamená, veličiny, které budou tato pole popisovat, budou opět veličiny vektorové. A vidíte už ten obrovskou komplikaci oproti těm jednoduchým obvodům? Začínají už se vám elektrické obvody zdát konečně jednoduché? Napětí proudy jsou to skalární veličiny, proud je soustředěný v celém průřezu vodiče, vůbec se nezajímáme o to, jak je v tom vodiči rozložená proudová hustota, bereme skutečně účinek celého průřezu vodiče, napětí je definované mezi dvěma uzly. V fyzikálních polích tento přístup bohužel fungovat nemůže a popis těchto veličin je výrazně složitější. Je před námi první otázka, než se do studia těchto polí pustíme. Jak tyto veličiny znázornit? To znamená, jakým způsobem máme znázornit veličiny, které jsou za A definované v každém bodě prostoru. Pozor ale, v každém bodě prostoru ta veličina nemusí mít stejnou velikost a směr. A za B jsou to veličiny vektorové. Tak, možná vás nějaké způsoby napadnou a v dnešní době počítačových animací určitě nebude těžké najít nějaký příklad. No tak já teď odbočím od fyzikálních polí v pravém slova smyslu, ale podobný problém byste například vyřešili tím, kdybyste chtěli najít rychlost třeba větru nad územím České republiky. Můžete si najít meteorologický radar a najdete si tam mapu naší republiky, mapu Evropy, to je celkem jedno. No a v každém bodě toho prostoru, to znamená nad každým místem vlastně naší země, má vítr, čili proudění vzduchu, určitou velikost rychlosti. No a protože rychlost je veličina vektorová, tak má také určitý směr. Pokud toto uděláte, podíváte se například na nějakou předpověď počasí, no tak přijdete na to, že například rychlost větru může být animovaná nějakými pohybujícími se šipkami. No,
to je sice hezké pro počítačové vykreslení, ale uvědomme si, že fyzikální pole se studují od 19. století do dneška. Řadu výpočtů, výsledků potřebujeme nakreslit na papír, lidově řečeno, a tyto krásné animace se nám příliš nehodí pro svoji složitost. My bychom velmi rádi tyto fyzikální veličiny zakreslili, řekl bych, statickým, nepohybujícím se obrázkem. Takže na rozdíl od těch krásných animací z těch meteorologických a jiných radarů, půjdeme teď trošku zpátky. Prvním fyzikem, který se začal o tato pole, respektive tedy elektrické pole zajímat, byl Faraday. Takže vy už Faradayovo jméno určitě znáte, možná si Faradaye spojujete se zákony elektrolýzy a Faraday mimo jiné objevil spoustu dalších věcí a je také autorem zavedení takzvaných siločar. Čili byl to anglický fyzik 19. století, který přišel s představou něčeho, čemu říkáme siločáry. Představa siločár. A právě pomocí těch siločár se ta fyzikální pole, respektive jejich veličiny, do dneška znázorňují. Tato představa rozhodně není zastaralá a patří k základním fyzikálním, tedy způsobům znázorňování toho pole. Asi víte, že siločáry nejsou žádné konkrétní křivky. Jsou to pouze myšlené čáry. Čili jde pouze o myšlené čáry, tedy křivky, kterými znázorňujeme veličiny pole. Tak, a vezměme teď jinou, například modrou barvu a zkusme si ukázat, co vlastně musíme pomocí těch siločar znázornit. Čili, jelikož se budeme bavit o veličinách vektorových, tak bez pochyby musíme znázornit velikost té dané veličiny a také musíme znázornit směr té dané veličiny. Tak, a toto všechno musíme udělat pomocí myšlených křivek, kterým se obecně říká siločáry. My to později ještě budeme trochu konkretizovat. No a geniální Faradayova představa je následující. Velikost té dané veličiny bude odpovídat hustotě těchto siločár. To znamená, čím budou tyto myšlené křivky blíže u sebe, tím ta daná veličina má větší velikost a směr té dané veličiny v daném bodě bude odpovídat tečna k siločáře. Takže teď zkusme udělat jednoduchý příklad. Já vám tady ukážu pomocí siločár rozložení intenzity elektrického pole mezi dvěma nesouhlasnými náboji. A protože siločáry jsou velmi důležité, tak to budu dále kreslit červeně. Tak, toto je obrázek, se kterým jste se možná už také setkali. A tento obrázek tedy popisuje siločáry v okolí kladného a záporného náboje. Všimněte si, že už jenom pouhým pohledem přijdu na to, že tady, například v tomto místě, je hustota siločár relativně velká oproti tomuto místu. To znamená, pouhým pohledem na ten obrázek siločar vidím, že tady bude velká intenzita pole. No a dále chci určit směr té intenzity
nebo směr té veličiny v daném mém zvoleném bodě. Takže například tady, a my víme, že směr té veličiny je určený tečnou k siločáře. Jenže, milí studenti, tečna je přímka, že ano? Takže toto je vlastně tečna a tečna nemá jeden směr. Tečna může mít směr tento nebo směr obrácený. Takže abychom byli schopni vybrat ten správný směr, tak musíme tu siločáru orientovat a musíme dodat, že u té tečny k siločáře bereme směr, tedy ve směru orientace té siločáry. Čili přicházíme na další poznatek, že siločáry nejsou obyčejné křivky, ale musí být orientované. Tu orientaci siločáry naznačujeme šipkou a tato orientace nám jednoznačně říká, že směr tečny, který jde proti, je špatný, takže ten můžeme vymazat. A daná veličina, například ta intenzita elektrického pole, má v bodě, který jsme tu naznačili, tento směr. Takže všimněte si, že pomocí těchto Faradayových představ, velmi jednoduchých, můžeme poměrně jednoduchým obrázkem určit velikost té dané veličiny, ta odpovídá hustotě siločár, a dále směr té dané veličiny, který odpovídá tečně k siločáře, pochopitelně ale ve směru orientace té siločáry. Možná tady trošku zaváháte a řeknete, že například v tomto bodě žádná siločára není, to znamená, tady bych těžko určoval velikost a směr té dané veličiny. Milí studenti, obrázek siločar je vždycky zjednodušený. Teoreticky by těch siločar muselo být nekonečně mnoho. To samozřejmě nakreslit neumíme, takže asi, když těch siločar budeme kreslit víc a víc, tak se nám to znázornění trošku zpřesní. Ale pro naše výkladové účely se tedy spokojíme v základech elektrotechniky s tím, že například těch siločar nakreslíme nějaký malý omezený počet, třeba 5 nebo 10, ale hlavně byste měli být schopni umět z obrázku siločar vyčíst velikost a směr té dané znázorňované veličiny. V tuto chvíli už máme za sebou výklad významu siločár a podívejme se, jestli se s těmi siločárami nesetkáme v nějakých technicky důležitých případech. Možná už mnohé znáte ze základní školy nebo z učiva fyziky prvního ročníku zde na průmyslovce. Já jsem pro vás připravil první příklad, a sice příklad proudění vody, tedy kapaliny, uvnitř takovéto ohnuté trubky s proměnným průřezem. Představte si, že vezmete potrubí, to potrubí nemusí být rovné, takže je takto zahnuté, to mám naznačeno černě. No a voda vstupuje do místa s velkým průřezem a vystupuje místem, který má průřez malý. Určitě víte, že proudění nestlačitelné kapaliny se řídí takzvanou rovnicí kontinuity, která nám říká, že součin průřezu toho potrubí a rychlosti proudění je konstantní. Dokonce tato konstanta má význam takzvaného objemového průtoku, ale to nás teď celkem nezajímá. Pro nás je důležité, jakým způsobem bychom vlastně znázornili rozložení rychlosti uvnitř této trubky.
Určitě tušíte, že v místě, kde je velký průřez, to znamená na vtoku, bude rychlost malá, a v místě, kde je malý průřez, to znamená tady na výtoku, bude rychlost podstatně větší. To vyplývá právě z této rovnice kontinuity. No ale uvědomte si, že rychlost je navíc ještě veličina vektorová. Možná vzpomínáte, že jste kdysi zaváděli pojem takzvaných proudnic. Proudnice, já jsem je tedy vyznačil červeně, jsou myšlené čáry, pomocí kterých tedy znázorňujeme proudění kapalin, případně i plynů, a jsou to vlastně siločáry rychlosti V. Uvědomte si, že ve kterémkoliv místě můžu například v tomto bodě udělat tečnu k této proudnici a tečna k této proudnici, pochopitelně ve směru její orientace, bude mít směr okamžité rychlosti proudění té kapaliny. Čili jinými slovy, pokud byste sem spolu s tou vodou pustili například zrníčko písku, které by tedy bylo unášeno tou kapalinou, tak v tomto modrém bodě bude okamžitá rychlost toho zrníčka písku mít tento směr, který jsem naznačil, a bude to tedy tečna k proudnici. Uvědomte si, že na první pohled vlastně vidíme hustotu těch proudnic. Tady u toho výtoku jsou proudnice stěsnané, tady jsou naopak daleko od sebe. No a vypovídá to o faktu, že výtoková rychlost je podstatně větší než ta rychlost vtoková. To ostatně bylo už v souvislosti s tou rovnicí kontinuity asi řečeno. Tak, to znamená, na ty naše proudnice, které známe z fyziky a možná ještě ze základní školy, můžeme pohlížet jako na jakési siločáry vektoru okamžité rychlosti. Čili byly by to jakési siločáry vektoru okamžité rychlosti proudění té kapaliny. Já to slovo siločáry tady dám do uvozovek, protože v běžné mluvě o siločarách rychlosti nemluvíme. V běžné mluvě prostě nazýváme tyto myšlené křivky proudnicemi, no a pouze z hlediska toho našeho výkladu vlastně mají jakoby význam těch siločar. Přejdeme k dalšímu tématu, nebo k dalšímu příkladu, který je vám asi také blízký, a tento příklad se týká přímo elektrotechniky. Určitě víte, že v elektrotechnice používáme nějaké spoje. Ty vodiče musíme mezi sebou spojovat, máme na to různá zařízení, asi technicky nejbližší jsou vám konektory. No a představte si situaci, že jsem vzal dva kovové vodiče, konstantního průřezu tentokrát, a chci je spojit k sobě. Jenomže všimněte si, že ty vodiče jsem před tím spojením nikterak neopracoval, jejich povrch tedy je dosti zdrsněný, no a povedlo se mi docílit případu, že ty vodiče se elektricky dotýkají pouze zde, to znamená pouze ve velmi malém úseku. To, co teď budu modře šrafovat, je vlastně jakási nechtěně vytvořená vzduchová mezera, a ta vlastně představuje z hlediska vedení proudu izolant. A pokusme se u takovéhoto nedokonalého spoje, kterému se tedy mimochodem v elektronice všemožně snažíme zabránit, pokusme se teď u tohoto nedokonalého spoje vyznačit rozložení proudu, respektive proudové hustoty. Tak, podívejte. Vy už víte, co to je proudová hustota. My jsme ji na začátku roku zadefinovali a řekli jsme si, že proudová hustota je rovna poměru celkového proudu vztaženému k průřezu vodiče. Vzpomínáte na tento vztah? Dobře si ho zopakujte a uvědomte si jednu věc. Tento vztah velmi dobře platí v případě, že ten proud je rozložený rovnoměrně po průřezu vodiče. Což můžeme říci, že je splněno v této části. Takže tady v skutku je proud, jak vidíte, rovnoměrně rozložený, takže zde můžu počítat J = I/S. Zde můžu počítat také J = I/S.
Jenomže trošku problémem je tento samotný spoj. Abych pochopil, co se v tom spoji děje, tak musím teď trošku rozšířit moje znalosti elektrotechniky. My jsme až doposud pohlíželi na tuto proudovou hustotu jako na veličinu skalární. Milí studenti, já jsem to dělal skutečně pouze za záměrem zjednodušení. Proudová hustota je ve své podstatě veličina vektorová. A rozložení proudové hustoty ve vodičích znázorňujeme takzvanými proudovými liniemi. To jsou tyto červené orientované křivky a velmi se podobají proudnicím ve fyzice, to znamená při proudění kapalin, které jsme vysvětlovali předešle. Takže představme si, že vlastně bychom teďko uvažovali případ, že proud je přenášený kladnými náboji, ať je to jednoduché, takže uvažujme, jakoby proud byl přenášený kladnými náboji, ono to tak v kovech samozřejmě není, ale uvědomte si, že vlastně ten kladný náboj se pohybuje po té proudové linii a do jisté míry vlastně připomíná to zrníčko písku pohybující se v té proudící kapalině. A můžeme říct, že směr proudové hustoty má směr okamžité rychlosti pohybu tohoto kladného náboje. Takže jestliže já budu například v tomto bodě, tak pokud by proud byl přenášený kladným nábojem, tak ten kladný náboj bude unášený touto rychlostí o tomto směru. Nebudu už vás dále trápit vektorovým zápisem té proudové hustoty. Je to skutečně jenom pro studenty, kteří mají o elektrotechniku zájem, kteří chtějí vědět více, než je v učebnicích. No a podívejme se na význam těch proudových linií. Podívejte se jenom z dálky na tento obrázek a určitě vidíte, že tady v místě toho nedokonalého kontaktu jsou ty proudové linie stěsnané do velmi malého průřezu. V tomto vodiči vlastně teče proud celým průřezem, tímto průřezem S, když to tady se nám ty proudové linie stěsnají do velmi malého průřezu, který můžeme označit třeba S čárkou. No a vidíte, že vlastně velká hustota proudových linií bude odpovídat velké hodnotě proudové hustoty. To znamená, jestliže to S s čárkou bude například setinové oproti tomuto S, bude tedy 1% toho průřezu celkového vodiče, tak můžeme říci, že v tomto místě bude stonásobná proudová hustota, než je zde. Tady byste vlastně počítali proudovou hustotu opět nějakým asi zjednodušeným způsobem a vzali byste ten průřez S čárkou, který je malý, to znamená proudová hustota, v tomto místě vám vyjde mnohonásobně větší, než je zde. Ale pouze chci, abyste si uvědomili, že vlastně proudové linie jsou jakoby siločáry proudové hustoty. Pokud pohlédneme na proudovou hustotu jako na vektor, tak proudové linie, kterými tedy znázorňujeme průchod proudu vodiči, mají význam siločar vektoru proudové hustoty. Milí studenti, vím, že už to začíná být složité, takže je to skutečně pro zájemce. A náš závěr je, že proudové linie jsou tedy jakýmisi siločarami vektoru proudové hustoty. Znovu opakuji, vektorové počítání s tou proudovou hustotou vám odpustím. Chápu, že distanční studium je náročné. Nicméně velikost té proudové hustoty byste měli umět všichni bezpodmínečně vypočítat na základě tedy učiva prvního ročníku, respektive
prvního měsíce základu elektrotechniky. Takže toto si opravdu velmi dobře zapamatujte a ten vektorový zápis je pouze pro zájemce. Tak, děkuji vám za pozornost.